Jmenuji se Ip a tohle je moje rodina, Krůcovi. Jsme v té jeskyni už věčnost. 3 dny nejsou věčnost. S touhle rodinou, jo. Mami, už můžeme jít. Mami? Pořád žiju. Furt je ráno. Nikdy jsme neměli šanci prozkoumat svět, jelikož táta zastával pravidlo. Nový je vždycky špatný. Nikdy se nezbavuj strachu. Ale to jsme nevěděli, že se náš svět brzo změní. Běžte do jeskyně! Tohle vážně musíte vidět. Musíme tam jít! Ne! Běžte, běžte! Kde to jsme? Nevím jistě. Tati, já se o ně postarám. Pěkný, tati, dej mi je, ty brďo. To se mi líbí. Já jsem Guy. A tohle je Pásek, kuchař, společník a navigátor. A taky mi drží kalhoty. Musíme jít, svět mizí ke konci. Co? Všechno, na čem stojíme, bude pryč. Nazval jsem to Konec. Potřebujeme jeskyni. Pomůžu vám. Pojďte se mnou. Dokážeme to, tati. Krůcovi drží při sobě. Až na vás 2. Trvá to moc dlouho. Musíme chodit rychlejc. Říkám jim boty. Jsou skvělí! Kde mám nohy? Jeskyně, všichni dovnitř. Hele, v té jeskyni je i jazyk. Skvělý. Co to je? Oheň. Hej, kouše mě to. Zkus se schovat ve vysoký trávě.